Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na takový kratší tutoriál. Vzhledem k tomu, že se mě jeden z vás ptal na to, jak si jakoby přidat tu hru do Steamu, jak můžete vidět sám. Já tady mám tadyhle hry, který jsem si vůbec nekoupil, třeba Assassin's Creed Black Flag, jo. Toho pozadí si nevšimněte, to je jakoby jenom zabarvení, to si ukážeme, jak si stáhnout v dalším tutoriálu. Každopádně dneska teda si ukážeme, jak si tady přidat nějakou tu hru. Já si teda odstraním třeba ten Fallout, odstranit zástupce, takhle. Tak, teď můžete vidět, že tady Fallout nemám, ale přitom ho tady mám, jo. Takže tak. A teď hlavní věc, kterou udělám, je, že jakoby kliknu na tady tohle, což je hry, jo. A tady úplně dole je přidat do hry, do knihovny hru mimo Steam, to kliknete. A tady se vám ukážou různé hry, které si můžete přidat do knihovny. Já si teďka chvilku počkám, až se mi načte všechno. Tak už vypadá, že to je. Teď najdu Fallout, což je tady. Tady si to odchlepnu. A dám přidat vybrané programy. Já to kliknu. A hotovo, mám to tady. Teďka, aby moji hráči kamarádi věděli, že to tam mám jakoby originál, tak jakoby jenom smažu to play, nebo to většinou bývá tak, a dáte enter. A je to. Teď si můžete dát přidat do oblíbených položek, jak já. A hotovo, to je vše. Já vám tímto děkuji za zhlédnutí tohohle nejvíc krátkého tutoriálu na mém účtu. Mějte se a čus.